Jsme na rozlučkovém večírku Mirky a Romana. Netradičně společném. Podíváme se, kdo tu všechno je. Byla trošku úchylný vzhledem k tomu, kolik Tak povídejte, jak se těšíte na svatbu. Jak se těší. Jako na trhání. Ale kapitáni, Tohle rychle, bezbolestně. Ti, co již jsou ženatí několik let, dokonce desítek let pomlčí. Pomlčí i ti, co jsou ženatí už i 5 let. No. Tak co, povídejte, sdělujte své dojmy. Jo. Co ty? Tak to je dobře. A co jsme měli, Mirčo, dneska, co jsi dneska připravila na rozlučkový večírek? Za papání. Struhy, ale od sebe to nevede. Byly výborné. Ale to proč ne? Byly výborné. Se to rozpadá. To si jsou tam moc prostě pilkou na železo vyřezali a pilníkem, aby ho neroztrhal, jsme zabrousili. Tak to je správně. Ráno, no, tak udělej dopravu jenom. Tak se rovnou zeptáme. Tak jak dlouho myslíte, že vám to vydrží společně? Jak typujete manželství, kolik let? No, my to protáhne zdí, díru normálně. Zdí. Čí první? Mojí. Já to mám před tou jezenou Kláry na 50. Na 50 jenom. 60 korun metrový vrtá. Víš, co se mně nelíbí spíš? Že to vedeme starýma kabelama. To musím propočit. To se mně nelíbí. Ty kabely jsou starý za celý. Ty jsou z 95. roku. Na internet, tam by měly být modernější kabely. To jsou je starý kabel základní. Bez ty baráků. Otázka, jestli se mohli nebo ne. Rozumíš, co myslím? Do čeho připoješ peníze? A z čeho čerpáš? Všechno další. To je kabel starý 20 let. To, co je tam, to je od roku 88, 20 let, kdy byl ten barák kolovaný. A to nikdo neměnil, oni to dotáhli až na základ. Jsme si na tím kůži chlapu, co tam tancuje. to ti dala facku, Ona mu ji nedala, ona zabrzdila, aby s tím předtím A protože ona mu předtím chtěla s tím tancovat. Třeba chce, aby si hráli. Pozor, tohle ne u toastu. V životě jsem z toho neměl nic společného. Mě jejich podmínky neuspokojily. Protože neměli právě, protože mi to stahování dát a bylo rychle. Já jsem začínal na 12,37 kg za sekundu smluvník. Ještě u firmy Český Telekom. začali, měli jsme 56 km. A 252. Chceš houpat, a co houpat? Tam jak tě houpal Tak tatínek? ti pozor na to. A nebo chceš tancovat? Pojď tancovat, pojď, budeme tancovat. Budeme tancovat. Jako strejda tady jste tady, jo? Mám to skončit. Žili a byl tu jediný muž. A bude to Ten teď bude zaměstnaný. ale teďka... Pojď sem.
Tak já